To je jen takový pokus. Takže viděli jste takovou maličkou proměnu, ten takový pokus. Tak, co se promění na svůj normální typ. Takhle jsem by byl normální, že teď se češu na tohle. Co jsem vám tak řekl? Pomůžete mi prosím vás, jak routnout Android. No mi prosím tě o tom točte video a pak mi toto pošlete. Budu za to rád a za odměnu bude každý den Minecraft. Asi 2 týdny, nebo týden. Než tam příště, protože jdeme kempovat. Takže já se dlouho nebudu vydat. Možná tam budou, až bude elektřina. Což se budete nabíjet mobily. No, nevím. Budu tam každý natočit, když budu sám. Tu je ale teplo. Počkejte, dám si tam polštář. Ať se napírám o zeď. No, takže jsem to řekl, toto bude konec videa. Mějte se, dejte prosím like a odběr, mějte se a čau.